Jsem nadšený, vypadá to, jako bych se vrátil zpátky v čase, když jsme natáčeli první film. Jsme tady a už se nemůžeme dočkat, až ten film uvidíme. Je úžasné být zase zpátky, bylo by sice jednodušší točit v Londýně, ale my jsme opravdu trvali na tom, abychom mohli točit tady v Edinburgu a taky to filmu hodně pomohlo, stejně jako Glasgow v tom prvním. Tohle je neuvěřitelné. Už je to tak dávno, že se to člověku ani nechce věřit. To množství lidí, kterým to pořád něco říká, je absolutně mimořádné. Bylo to skutečné, bylo to láskyplné moci být zase s těmi všemi lidmi. Jsem vděčný za příležitost být s nimi zase pohromadě. Jeden druhého jsme ovlivňovali, ale pak jsme se během těch let každý vydali svou cestou a teď to bylo báječné. Nejenom to, že jsme zase byli všichni spolu, ale že jsme spolu zase pracovali. V 90. letech jsme s Danny Boylem vytvořili něco skutečně úžasného, takže bylo skvělé se k tomu zase vrátit a pokračovat v těch postavách. Je to jedinečná zkušenost a je to něco, když si uvědomíte, že je to o 20 let později, chci říct, že jsem nikdy nic takového nezažil a řekl bych, že už se to asi nikdy nebude opakovat. Znám je všechny hodně dlouho, výjimeční lidé s jedinečným talentem. Kvůli tomu všemu mimořádnému jsme tenhle příběh natočili. Je to výjimečná záležitost. Before us, didn't we? Life, future, love. When did it all go wrong? Twenty years just flown by, eh? And now here we are. T2 Trainspotting, brzy v kinech.